než vezmeme svou natáčetý techniku kamkoliv na dovolenou, tak vyzkoušíme, co všechno se dá natočit, aby to k něčemu bylo. Tak dneska vám ukážu, jak peču kváskový chleba. Je to pro všechny, kteří mají plný zuby chlebu z Penamu a jiných hypermarketů, kdy chleba nevydrží ani 3 dny na to, abyste ho mohli použít na topinky. Kváskový chleba je jednak lehčej stravitelný, měl by vás víc zasytit, můžete si tam dát všechny dobré zdravé věci, které máte rádi. A hlavně vydrží dlouho používatelný. Na přípravu kváskového chleba potřebujeme jednak čas a druhá pár surovin. Je to žitná chlebová mouka, voda, pšeničná chlebová mouka, já míchám s hladkou ještě navíc, sůl, nějaká tekutina, které si potom něco řekneme, a v podstatě to, co má kdo rád, nějaká semínka, mletý kmín, můžeme použít sladěnku, ke všemu si něco povíme. Než poznáte sílu vlastního kvásku, který si můžete jednoduše založit, je udělat si rozkvas. Já ho dělám večer, dávám 150 gramů žitné mouky chlebové a 150 ml vlažné vody. Zamíchám tak, aby se mně spojila mouka s vodou, v podstatě mám takovouhle hustotu zhruba bramborové kaše, přikryju a nechám na lince stát do rána. To je k rozkvasu v podstatě všechno, pokud kvásek funguje jak má, tak úplně bez problémů nám do rána zdvojnásobí svůj objem, tak jak nám to udělal tady, kdy já jsem schválně dala do sklenice, aby bylo vidět i bublinky, jak krásně pracuje. Byla jsem někde tady, když jsem rozkvas připravovala, vidíte sami, že vyběhl, má krásnou čepičku, teď je v podstatě na vrcholu a je úplně dokonale připravený k použití. V míse smíchám. Já jsem použila sifon s troškou podmáslí, bohatě stačí vlažná voda, někdo používá pivo, někdo přidává lžíci jogurtu. Všechno musí mít vlažnou teplotu. Přidám do toho ten rozkvásek, který nám krásně funguje. Někde se možná dočtete o tom, že existuje plovací test. Znamená to, že by vám ten rozkvas měl vlastně takhle krásně plavat nad hladinou. Vidíte, že tam všechno funguje jak má. Teďka dám tady do toho svého stařičkého robota, který pro tyhle účely bohatě stačí. A nechám, aby se rozkvas dobře smíchal s tekutinou. Tady v téhle míse mám klasickou hladkou mouku plus pšeničnou, chlebovou, taky hladkou. Krásně se s tím těstem potom pracuje, všem, kdo začínají, můžu vřele doporučit tuhle kombinaci. Nedávat zbytečně moc té žitné, těsto se potom trhá, je hutný, takže pro ty začátky ideálně pšeničná mouka. Mám tady oblíbený dýňový semínka, ty si tam potom přidáme taky. Tady mám namíchaný mletý kmín s mletým lněným semínkem. Melu lněné semínko z toho důvodu, protože jedině tak se nám z něho do těla dostanou ty prospěšné látky, které má, takže když ho nepomelete, tak projde bez užitku. Mám tady sůl a pak tady mám sladěnku. Koupila jsem v úplně obyčejné zdravěnce, zdravé výživě, má podporovat kynutí. Je fajn, ale pokud tu sladěnku nemáte, můžete použít med, anebo taky nemusíte tam dát vůbec nic a stejně vám to bude fungovat. Jenom protože ji teď mám doma, tak ji tam přidám. Takže zhruba takovýhle množství. Tady na ten chleba bude veliký, on bude mít asi 1,80 m, 1,80 m ještě ne, to jsme ještě nedokázali. Takže přidám tu sladěnku, ona se tam bude pomalu rozmíchávat. Výborně. A můžeme začít přidávat polžit mouku. Na začátku mám robota na 2, postupně ještě to zhoustne, tak ho stáhnu na 1, ať to s tím těstem tolik nemlátí. Určitě by bylo lepší tu mouku přesát, ale
kdo peče každý den, tak jako se peče u nás, tak si to snažím co nejvíc všechno zjednodušit, takže už ani mouku nepřesávám. Pro mouku jezdím do mlýna. Určitě se mě to vyplatí, i když to je nějakých 20-30 km, protože ta mouka krásně voní. Skladuju v plastových 20-litrových barelech. Je zajímavá i cenově, stojí kolem 12 korun a já v tom mlýně můžu nakoupit od žitné, pšeničné chlebové, klasické chlebové, i mouky na cukrový, graham. Co si vzpomenu a ta mouka je naprosto dokonalá. V životě se mně nestalo, že by z ní vyletěl mul. Žádný pavučinky, žádný červíci, tak jak to známe z mouky, kterou si koupíme v běžném obchodu. Tak, těsto nám pomaličku houstne. Já stáhnu robota na jedničku. Pořád budeme přidávat mouku. Navíc tady mám svou oblíbenou stěrku, kterou odlepuju to těsto od těch stran. Aby jsme nezapomněli, tak přidáme ještě 2 lžičky soli. A tady tomu svému staříkovi já takhle pomáhám, aby se nám promísila úplně všechna ta mouka, tak ze stran mu to tam ještě hrnu. A ještě se vrátím k tomu rozkvasu, protože jsem říkala, že dávám 150 gramů žitné mouky a 150 ml vody. Ale zapomněla jsem taky říct, že tam patří 1 lžice pěkného živého kvásku, takže bez toho by nám ten rozkvas určitě do rána nevzešel. Zase přidám trošku mouky. Těsto máme v konzistenci, v jaké potřebujeme, se tady s tímhle hustím hrozně pěkně dělá a po začátečníky úplně pecka. Já to poznám podle toho, že tuhle svou oblíbenou ohlodanou stěrku takhle přilepím na to těsto a ono se mě v podstatě pěkně odlepí. To těsto na chleba bude vždycky lepivější, nebude to žádná hutná kula. Takže můžeme vypnout robota. Těsto nachystáme na kynutí. Já nechávám kynout v jedné mise, protože stejně nakonec budu muset umýt, takže nešpiním si další. Udělám si bochánek. Tak, těsto přikryjeme igelitovým sáčkem přes misu. A zhruba 2 hodiny nám bude kynout, než ho budeme muzat do ošatky. Během těch 2 hodin bychom ho měli zhruba 3krát přemíchávat. To si potom následně ukážeme taky, jak co nejjednodušeji to těsto přemíchat. Takže teď dávám těsto odpočívat na ty 2 hodiny. Těsto jsme si pěkně založili a teď v průběhu 2 hodin, kdy má kynout, tak je potřeba se o něho trošku postarat, aby se provzdušnilo a zpevnilo. Teďka vypadá zhruba takhle, ono nám postupně ještě vyskočí a bude vyšší a bude bublinkovatější a prostě všechno bude lepší. Ty 2 hodiny jsou přibližný čas, záleží vždycky na síle kvásku, takže se moc hodinama neřiďte. Já to dělám takhle jednoduše, že si namočím ruku do vody, povytáhnu, přeložím. Takhle to udělám do kolečka, pod rukama budete cítit, jak se vám to těsto zpevňuje, budete se ho snažit moc nepotrhat. No teď je ještě docela hutný, při tom posledním přemíchávání nám potom bude vypadat jinak. Tohle teď stačí, zase zakryju a nechám těsto dál pracovat. Tak, čas postoupil. Těsto nám krásně zdvojnásobilo svůj objem, což je vlastně minimum pro to, aby jsme mohli chleba stočit do ošatky. Vidíte, že je krásně nadýchaný. Vezmu si trošku mouky. Tak. A těsto opatrně z té ošatky takhle vyndám. Je plné bublinek. Tak.
některých receptech se píše, že těsto by se mělo třeba nechat 5 minut odpočinout a tak dále. Protože peču chleba každý den, tak se to snažím co nejvíc zjednodušit. Ideálně je taková stěrka, která vám pomůže ten chleba, to těsto pěkně odlepit od linky. Malinko si pomoučím. Tak, mám z toho takovýhle obdélník. A jak to dělám já, může každý to dělat podle svýho. Takhle přeložím, tomuhle se říká stáčení těsta nebo přeskládání těsta předtím, než půjde do ošatky. Těsto se nám krásně zpevní, má hladký povrch, nepraská nikde. Když je to hydratovanější těsto, potřebuje popřekládat víc. Já dělám na jistotu, takže hydratace klasická, která mě vyhovuje a v podstatě stačí ho přeložit jenom párkrát. Tohle je tuší, někdy bych ještě zase udělala tyto dvě strany, ale tohle nám bude stačit. Já si ho zase ještě pěkně roztáhnu na délku té ošatky. Tu ošatku jsem si předtím vysypala škrobem, buď bramborový nebo kukuřičný. Vytřela, to těsto se nám potom při vyklápění nebude lepit. Myslím si, že ten škrob je pro tyhle účely úplně nejlepší. Těsto mám předpřipravený, takže teďka se pokusím ho smotat do toho bochníku. Tohle, jak jsem říkala, bude bochník opravdu velký a já se s tím moc nemazlím. Já si pomůžu trošku a takhle to dotáhnu. On se mě pěkně zamotá, tady schovám ty konečky. Tak, posypu moukou, tohle bych se vždycky pohladí pěkně. Vezmu ošatku, tohle si ho překulím, protože tady ještě potřebuje podotahovat. Já to dělám zase úplně jednoduše. Chytnu kraje, podotahu, tohle všechno se nám během kynutí ještě ztratí. Tak, bublinku si tady klidně nechám. Posypu moukou a potom ošatku zabalím do igelitu a nechávám těsto hoďku a půl až 2 kynout. Pak si ukážeme, když píchnu do těsta, jak to těsto zhruba vypadá na kynutý. Ideálka je si to teď vyfotit, přijít za tu hoďku a půl nebo za hoďku, se podívat, srovnat. Takže teď ho necháme pěkně odpočinout a nachystat, až půjde do trouby. Máme finální část pečení chleba, v podstatě tu nejkrásnější a nejlepší. Chleba nám takhle krásně nakynul, zase těsto zdvojnásobilo objem. My jsme se bavili o tom prstovém testu, o kterým se občas někde dočtete na internetu. Znamená to, že když do toho chleba takhle zaboříte prst, tak vám tam vlastně ten důlek v tom zůstává. Tak trošičku se vrátí, ale už tam zůstává. Není to takový to pružný těsto, už je to v podstatě klasika, těsto jak na buchty třeba znáte a podobně. Já jsem si rozehřála troubu na 260 dneska, protože těsto je hutnější, takže dávám nižší teplotu. Když budu mít těsto hydratovanější, klidně si ho rozehřeju ještě na 270, aby to těsto, ta teplota pěkně udržela. Dál jsem si ohřála hrníček vody vařící, to budeme potřebovat na záparu. Mám tady prkínko a pečící papír. Teď vám ukážu, jak si klápím chleba na prkínko, protože tam mám sázecí lopatku, ale vůbec to nevá. Takže udělám takovýhle kouzlo, většinou se povede. Opatrně sundám ošatku a teď to musí jít rychle. Otevřu troubu, v troubě mám pizza kámen z Lidlu. Který je lepší než klasický plech. Teď se taky nahřál. Teď tam takhle šoupnu, upravím, zapařím troubu, rychle zavřu
a nechám zhruba 10 až 15 minut na téhle teplotě. Protože na přípravu kváskového chleba žádný zkrácený verze neexistují, tak i tohle video je poměrně dlouhý, ale snad někomu pomůže. My jsme se dočkali okamžiku, kdy budeme vytahovat chleba z trouby. Barák už krásně voní úplně celý. Mrkneme na něho. No, myslím, že paráda. Vidíte sami, jak krásně vyskočil. Teď zkusíme. Chlebík krásně zvoní. Teď se nám udělala prdílka. Dáme na mřížku. A teď by měl chleba několik hodin chladnout, protože když ho zakrojíte brzo, tak se vám zdrcne, je to škoda, ale při těch pár hodin vydržet a pak si na něm teprve pochutnat. Pokud jste vydrželi až do tohohle bodu a vydržíte se na to video podívat na celý a pomůže vám, tak dopadnete jako já, že budete péct chleba každý den. Děti se budou divit, když náhodou koupíte rohlíky v obchodě. A budete poslouchat tak jako já, jak už to začíná krásně křupat, jak ta kurečka pracuje a na tenhle chleba stačí vážně jenom máslo.